Hej. Sláva rodu. Sláva rodu. Jestli nás vidíte a slyšíte, tak tady máme další okupační vysílání okupačního rádia Čechoslovacký rozhlas. A protože jsme měli včera vydatný den, kdy Myšpule natočila video, my jsme večer vysílali ohledně třetího řádku staroslovenské Boukovice a dneska se budeme věnovat tomu našemu, to znamená Děržava Čechoslovakia a výstup, aby jsme vám ukázali, o co se opíráme, jakým způsobem vlastně se provádí ten výstup a abyste si mohli, protože minulé vysílání jsme vám ukázali, co všecko ten parazit tady dělá, na co všechno se ten parazit odvolává, tak abyste i si to mohli porovnat, jaké definice ten parazit využívá, jaké egregory otvírá, jak se snaží přiblížit tomu našemu slavianskému, hej, a jak to dokážou opisovat. Takže my vám ukážeme ten náš veřejný, protože my to máme veřejně, my neděláme nic tajemného, ale takhle jsme to ještě vlastně svým způsobem nerozebírali, protože jsme neuměli jsme tyhle technologii, neměli jsme to technologii, takže teď už máme tu technologii, takže vám budeme ukazovat, dáme vám to sem, abyste si to mohli porovnávat, po případě, protože pro někoho je těžký se třeba dostat na stránky www.czechoslovakia.cz, tak aby to bylo zřejmé, abyste si to tady mohli pustit, tak vám ukážeme ty naše opěrné body, o co se opíráme a zjistíte, že to je to ryze naše a že to je bez cizáků a naopak my všem do celého světa, protože tady budeme mít i titulky, takže my všem do celého světa dáváme toto k té moci a pevnému ústoji každému občanu na celé zemi. To znamená všeho měra. To je tak pro začátek ode mě a teď, Maruško, máš slovo. No, přesně tak. Všechny vás zdravíme. Dobrý večer a začneme hned. Takže právě teď v této naší situaci s režimem politických stran a hnutí a ve společnosti, ve které žijeme, je absolutně utopické a nezodpovědné říkat, jsem živý a víc mě nezajímá. Ani společenství, kde žijí. I rodové společnosti měly svá pravidla. I v těch rodových společnostech opravdu ty pravidla byly. A to jsou kony. Pojem systém je také zneužit, tak jako zneužili všechno. To znamená, je dobrý systém a špatný systém. Nastavení toho bych řekla. Takže systém je konstantní, akorát se do toho zadávají ty jiné veličiny. Jo? Tak, to nastavení. To nastavení, přesně. Tak, to nastavení. Mít systém je dobrý. Jo? Mít systém je dobrý, ale záleží na tom, jaké ty veličiny do toho systému nastavíte. Tak. Když tam nastavíte ten organizovaný zločin, který tam teďko ten systém ovládl, tak vidíte, co se vám děje, protože organizovaný zločin politických stran a politických hnutí je tady zřejmý. Takže teď už to všichni víte. A my vlastně mluvíme k lidem, kteří už nechtějí k volbám, kteří už dokonce jsou znechucený těma volbama. Člověk by řekl přímo nasraný na ty politiky. Jo? A chceme vám ukázat a říct, že nejít k volbám už dneska nestačí. Při tom vědomí, který jsme dosáhli, při tom bádání, nejít k volbám nestačí. Jo? Máme tady tu cestu národního pohybu mimo ně a právě proto vám tady teďko budeme vysvětlovat, jakým způsobem, když nechcete jít k volbám a máte už dost těch politiků, stejně tak, když člověk nesouhlasil s režimem, který tady byl před rokem 89, tak se utíkalo za kopečky, že jo, přes čáru, obětovali lidi i život, aby se dostali na tu svobodu. Jo? Král Šumavy, můžete se na to podívat a tak dále.
obětovali životy, protože chtěli být svobodní. To si mysleli, že? Hej, a my dneska nemusíme obětovat jediný život. Nemusíme obětovat jedinou kapku života. A učinit ani jedinou křivdu. Protože my ty křivdy dokážeme napravit. Takže nejsme tady od toho, aby jsme prolévali krev, aby jsme vlastně, jak se říká, že revoluce zabíjí své syny a dcery, to znamená, aby byl komukoliv uspůsobena jakákoliv škoda. Nejsme tady proto, aby jsme tyhle věci činili, ale jdeme tou cestou národního pohybu a je to cesta v pokoji a v míru. Hej. Jo? S tím vědomím, to znamená v té svobodě. Přesně tak, protože ten systém je teď špatně nastaven, protože se ho ujali ti parazitičtí lidé. Že? Organizovaní zločinci. Organizovaní zločinci, přesně tak. A právě proto i celou dobu s tím zaměřením vědět, kam patříš. Proto vám to říkáme. Vědět, kam patříš, je důležité. Kdo říká opak, chce vyvolat chaos. A to jednoznačně. Patříme k našim rodům. Tak jako ostatní mají rody své. To znamená na celé naší zemi. Na celé naší krásné zemi má každý své rody. My se musíme akorát dohodnout. Dohodnout se a v úctě se všemi zde žít. Takhle všichni v tom společenství, v těch rodových společenství, v tom uspořádání, jak si to zde nastavíme. Vzájemně si pomáhat a navštěvovat se. A spojení ve svaz slavensko-arijských svobodných rodů zde tady u nás na území zvané Evropa. Ano, my se teď bavíme o nás. Protože Evropská unie to vede do naší záhuby. Takže to znamená rychle pryč od ní národním pohybem mimo ně. To je dosti důležité. Možná, že časem přijdeme na to, že jsme tady žili na území, kterému se říkalo Maličkaja Rasenia. Maličkaja Rasenia. To je území, který se rozprostíralo, oni ho přikryli tou Bohémií, hej, to znamená tím, jak se říká to čtyřmoří, to V4, jo, a tak dále, od moře k moři, hej, ten úsek, jak se říká, že to byli husiti, kteří byli od moře k moři a tak dále. Takže ten úsek, to území ani nebylo Evropou, ale byla to Maličkaja Rasenia. Takže k tomu se ještě, k tomu se ještě určitě časem dostaneme. Stejně jako, že máme ty rodčiny, ty rodčiny, které mají to samo, každá ta rodčina má to samo děržaví, to, co ta rodčina je schopná, jak se říká, obhospodařit svými silami, to je to samoděržaví. A že propojení těch samoděržaví vzniká to děržaví. Tak. To zní opravdu moc hezky. No. Ale teď jenom na chvilku nějak zabruslíme, bych řekla, a tím zdravíme samozřejmě vás všechny, i Majku s Rodou, která se připravuje na další vysílání, a to hlavně i o tom všem celkovém dění, ale i o té umělé opisovací technice, jak jsme říkali. A já jenom z části, co nám bylo zasláno, takže dobroti Majka, tak chci jenom tady přečíst vlastně určité věci, které se tady absolutně hodí. Takže po rozpadě ČSFR vznikly 2 republiky, Česká a Slovenská. V obou se uplatnil systém transformace štátného vlastnictva na takzvanou privatizaci. Občan formálně získal právnou subjektivitu jako občan Slovenské republiky a České republiky. Ale vlastnictvo štátu, teda společné, sa cez privatizačné mechanizmy, to znamená kupóny, prevody, výpredaje, dostalo do rúk malého okruhu lidí a korporací.
Takzvaný verejný majetok se rozpredal bez priamého vědomí občanů. Závěr. Občan formálně získal svobodu, ale de facto, to už jsme taky probírali, to de facto a de jure, ztratil kontrolu nad společným majetkem. Hej. Změna úlohy občana. Tím si tady ty vlastizrádci, kteří byli v tom okupačním federálním shromáždění a od 1.1.93 si založili vlastně ty dvě soukromé veřejnoprávní obchodní společnosti nebo občanské společnosti. Tím si tady ti šéfové zařídili ty oligarchy, jo, ty miliardáře, který teď po těchto 30 letech se jakože cítí už těmi, že jim ty miliardy, ty bambiliony patří, protože oni je získali na základě těchhletý z vlastizrady, velezrady. A my už jsme vám jednou řekli, že jsme tady právě proto, že ten národní majetek bude vložen zpět do rukou přeživších potomků národů Československa. Tak, přesně tak. Změna úlohy občana z podílníka na nájomců, protože jsme byli právě v té době, jak si celou dobu říkal, ti podílníci. V socialistickém systému občan byl podílníkom společného vlastnictva, hoci bez priamého vlivu. Ale v současném systému je občan evidovaný jako jednotlivec pod štátným režimem, který určuje zákony, daně a správu cez štátné a korporátné institucie. Štát je veritel a správca systému nie partner občana. Občan platí za všetko. Pôdu, vodu, energiu, bývanie, dokonce aj za prístup k vlastním údajům. Záver. Občan se stal nájomcom v systéme, který byl původně jeho. Takže proto jsme vám i říkali, že jsme tady vlastně v tom nájmu a ještě bychom všem doporučili si přečíst toho průvodce otroctvím, máme to na našich stránkách. Takže za třetí, štát jako soukromná společnost, co to znamená? Tvrdění, že štát je soukromá firma, se opírá o této skutečnosti. Mnohé štátné instituce jsou registrované jako právnické osoby v obchodních a mezinárodních registrech. Například DUNC, obchodná registrace, zápisy do různých databáz, například USA SEC, to je vlastně to Security Exchange Commission, UPIC, jo, to je taky, že UPIC.de a tak dále. Slovenská republika, ministerstvo financí Slovenské republiky, ministerstvo vnútra Slovenské republiky jsou v těchto databázách jako ekonomické subjekty, tak stejně jako samozřejmě Česká republika. Závěr, štát nevystupuje jako suverénna entita vo vztahu k občanovi, ale jako správca systému, v kterém občan uzatvára zmluvy jako klient. Občanský preukaz, registrácia, podpis, volby, licence a tak dále. Takže to je jenom takový letmý příklad tady toho, co takhle nějak jako svým způsobem si pro vás připravujeme. Jenom doplním, že jsme tady teď slyšeli slovo volby a můžeme vám říct úplně zodpovědně, že ty politické strany a politické hnutí jim vůbec nejde o ty volby. Schovaný ESO v rukávu má ten politický režim právě díky tomu, že tady má ten, když to řeknu, 8milionový mandát držitelů občanských legitimací. Stejně jako komunisti měli tu komunistickou legitimaci, tak ten systém, nebo ne systém, ale ten režim vám vydal místo komunistické legitimace občanskou legitimaci. A každý ten držitel, i když nejde k volbám, i když jde, dobře víte, že si to počítají amíci, jo, všichni to dneska víte, díky občanským aktivistům a tak dále, který vám předtlumočovali, že i ty volby, ať jsou to prezidentské, ať jsou to jakýkoliv, jsou počítaný a sčítaný americkými programy, hej, počítačovými programy,
který tady počítají volby na celém světě, takže je úplně jedno, jestli k těm volbám jdete, nebo tam nejdete. Za prvý nejste schopný, nikdo nejste schopný dokázat, koho jste volil, koho jste nevolil. Na tomhletom principu toho tajného je to všecko postavený, ale to nejdůležitější je, že jste držiteli té občanské legitimace. A to je právě to, co je drží u té moci. Můžete říkat, co chcete, můžete tady jako se bouřit a tak dále, ale je to ta občanská legitimace, která vás stanoví právě tím členem té politické společnosti. Tak, pokračujeme dál. Identita. Identita. Chceme vám teď vysvětlit jednu formuli, takovou jednu formulaci, a to je právní osobnost. Identita, ID, je zkratka. V doslovném překladu do portugalského jazyka. Zejména ve Spojených státech je ID identifikačním dokladem, který občané nosí. S nimi podobně jako General Registry v Brazílii nebo Identity Card v Portugalsku. ID nemá žádný kontakt s realitou. Může být uspokojen ve fantazii, i když neprovádí konkrétní akci týkající se této touhy. Takže nemá nic společného samozřejmě s tou identitou. Ale proč vám to říkáme? To slovo identita, ID, entita. Včera jsme vám to taky říkali. Co je entita? Právnická osoba, organismus, organizace nebo útvar, jež jsou odděleným organismem pro účely daňových zákonů. Proč vám to říkáme? Protože už mnohokrát jsme vám říkali, že když si řekneme, protože spoustu lidí, kteří se tomu věnují, tak už ví, co je osoba, že jo? Víme, co je osoba. Takže my víme, co je osoba, a přesto všechno se v některých pokusech a v některých listinách píše o právní osobnosti. My jsme vám ukazovali i ten zákon 141. Já vám ho teď ukážu, takhle, abyste věděli v původním znění zákon 141 z roku 1950. Ono totiž, ta Všeobecná deklarace lidských práv a svobod byla sepsána v roce 1948. Teď nebudeme probírat samotné roky, protože ty právní vlastně kroky a to právní uspořádání v celém tom Československu je dosti zmatené. Jenom bych doplnil, my se o to neopíráme. My máme právě to vědomí, že žádná ústava na území Československa nikdy nebyla odsouhlasena lidem. Tak, nikdy žádná ústava, jestli vám tady někdo povídá, komunistická byla špatně a tak dále, nikdy v uvozovkách ten lid, jo, ten politický subjekt nikdy nedostal tu možnost jako se vyjádřit. A národy už vůbec. Jo, vždycky to byly, to znamená všechny ty věci, jestli se tady někdo opírá o ústavní zákon 23 a tak dále, tak to vám jenom ukazujeme proto, abyste věděli, že jsme si ze všech těch dob vybrali to, co je pro nás, pro člověky to nejlepší. Z každé doby 107 let dějin Československa jsme si vybrali to nejlepší. Jo? To, že vám ukazujeme, že tady je ústava, nebo že tady je zákon z roku 48 a tak dále, to není, že ho bereme jakoby v patrnost, ale jakože že víme, že je, ale víme, že nic z té doby nebylo námi odsouhlašeno, že si to vždycky dělal ten režim těch politických stran, ale i tak nám tam nechali část těch dobrých věcí. Takže si bereme, vytěžujeme si to nejlepší ze všech těch dob. Jo, přesně tak, ale dneškem chceme vám právě vysvětlit, z tohoto důvodu užíváme ten zákon, protože my vám chceme vysvětlit právě tu právní osobnost a ještě, abyste si
neprotiřečili. Protože tím, že někdo vám řekne, nebudeme občané, ale máme právo na právní fikci, máme právo na tu osobnost, tak vlastně říkají to samé, akorát, že to je něco jiného. Není to občan, ale občan je osoba. Jo? A tak dále. Takže když chce mít někdo tu osobnost a tak dále, tak furt je to ta osoba, že? No přesně tak. A to jsme vám chtěli říct, protože tady, když vidíte úplně dole, tak se na to podívejte. Je to tam označené. A my už jsme to tady říkali doskrát, ale rádi to zopakujeme. To znamená, tady v tom zákoně jako osoby fyzické. Takže poslouchejte dobře, protože je to o těch slovíčkách. Způsobilost člověka mít v mezích právního řádu. To znamená, to jsou ty meze. Vy jste v těch mezích toho právního řádu. To znamená, v mezích právního řádu práva a povinnosti vzniká narozením a zaniká smrtí. Tak prosím, do té právní osobnosti, o kterých tady ještě dnes v některých vašich dokumentech nebo listinách se snažíte bojovat o to, že ji chcete, že ji potřebujete, i když na jednu stranu říkáte, že osoba je otrok, ale na druhou stranu žádáte a říkáte, že máte právo na tu právní osobnost. A právě tímhletím způsobem jdete opět zpět do těch právních mezí. A už nemůžete říct, že jste to nevěděli. Jo? Tam už je to, že to nemůžete, protože už víte, že ta osoba je ten otrok, že ten občan je tou osobou a tak dále. Ano. A jste v těch mezích právního řádu a tady vám vlastně dali od začátku až do konce. Hej. Jo? Takže tady si to právě pojistili a ujistili se, že budete v tom právním řádu právě toho římského práva od narození až do smrti. A proto jsou tady pořád občanští aktivisté, kteří vám dávají tu právní naději, že chcete mít to právo, to common law a to právo a pořád právo a právo. Berte to tak, že už by vám měl svítit ten červený maják, jo, ta blikačka, jakmile vám někdo řekne, že chce mít právní fikci, že chce mít přístup ke své právní fikci a tak dále a že chce mít to právo, jo, už by vám tady měl blikat ten maják. Takže tady v tomhle ten zákon je specifický, protože tady právě v těch zákonech se děje to, co se děje právě v dnešní době. To znamená, zákon. Dnem 1. ledna 1951 se zrušují veškerá ustanovení o věcech upravených tímto zákonem. To znamená, čítajíc i právo obyčejové, ať již plyne z rozhodnutí soudních nebo jiných pramenů. Zrušují se zejména obecní zákoník občanský. Tohle je vlastně váš občanský zákoník z toho roku 1950. A tady vlastně vždycky, jak se zrušují pod tou čarou, tak tady vidíte, že tady tohleto všechno oni zrušili. Takže tímhletím zákonem nastaly ty fyzické osoby a hlavně, než je jako fyzické osoby, oni už užívali samozřejmě předtím, ale tady to mělo ten význam. A subjekt. Tady odstranili úplně toho člověka. A ještě v roce 1948 se napsala teda ta Všeobecná deklarace lidských práv, kde užívají člověka každý. Tady v tomto zákoně 141 1950 už jsou tvrdě na subjektu a fyzických osobách. Takže tady to zrušili. A v dnešní době taky zrušili 4, 8, možná 10 000 už těch obsoletních zákonů. Takže tady to čistili od toho roku 1950. Proto vám říkáme, tady to všechno uložili do té právě právní osobnosti. To znamená, když budete bojovat o nějakou právní osobnost a na jednu stranu budete tvrdit, že jste osoba, tak si protiřečíte. Tím jsme vám to tady jenom kvůli tomu jsme použili ten zákon, abyste viděli celý ten směr a od kdy a jak se to užívalo.
No. Já bych tady jenom Jurovi, protože aby nám to tady neodskákalo. Jura má dotaz. Kdo nejsou Slaviané? Cikáni, Černoši, Číňani, Japonci, Vietnamci? Podle mapy rozsáhlé území? Děkuji. Tak já ti řeknu, Juro, je to tak, že každý světlý bílý, který má ohnivé, tedy hnědé oči, je rasen. A to je Slavian. Stejně tak každý světlý bílý na celém světě, který má modré oči, je Světorus. To znamená světlorus. Hej? A to jsou Slaviané. A pak jsou tady Árijci. A ty mají zelené a šedé oči. Hej? A to jsme my slaviansko-árijští, hej? Slaviansko-árijské rody. V jednom. Hej? V jednom. Takže my, každý světlý bílý, který má hnědé a modré oči, je Slavian, a který má zelené a stříbrné, tak je Árijec. Dohromady máme slaviansko-árijské vědy, tedy vědomí po našich předcích a dokážeme se na ně napojit. To je, abych ti vysvětlil, jak to je. A každý vlastně má své rody. Každý má své rody. Vietnamec má své rody, hej, když to řeknu, Cikáni mají své rody, Rómové mají své rody, ty patří do toho Vatikánu, jo, do toho, protože se o Rómech se dneska už mluví jako o jednom ze 6 ztracených židovských národů, jo, takže jsou to ty rody, jo, Černoši mají své rody, všichni mají své rody, hej. My máme akorát ty rody Ásů, protože slaviansko-árijské písmo nám doložilo, že jsme tady všichni byli ti Ás, jesm. Tak přesně tak. Takže jsme skončili u té právní osobnosti a chceme vám říct ještě další věc. Ano, dosti se používá suverén. Takže abychom věděli, že i ty jsi to i objasňoval mnohokrát, jo, takže suverén má nad sebou dalšího suveréna a tak dále. Takže suverén, hlavní vládce s nejvyšší mocí, král nebo jiný vládce s omezenou mocí. To znamená suverénní lid. Termín běžně používaný k označení politického tělesa, které se skládá z celého počtu občanů a kvalifikovaných voličů, kteří ve svém kolegiálním postavení mají svrchovanou moc a vykonávají ji prostřednictvím svých zvolených zástupců. Tak, abychom tomu dobře rozuměli. Hej. Takže tohle je suverén a suverénní lid. A můžu říct, že na území Československa, na území državy Čech, na území Československa, hej, to území Československa už je teďko rozebráno právě tou agendou těch suverénů, těch živých, hej, ty živí, budu říkat živí, protože už mají v OSN, už mají zaregistrovaný toto území. To znamená, každý, kdo se teď bude prohlašovat za živého, automaticky, protože už tady je vytvořen ten prostor, protože se už už jak se tomu říká, ty předskokani už si zaregistrovali u OSN toto území pro živé, hej, jo, je to Nová Bohemia, je to Rozkvět, na Slovensku je to SPD ROD, takže ty už mají toto území, hej, pro ty živé zaregistrované. To znamená, každý, kdo teď se bude prohlašovat za živého, se automaticky, nemusíte už nic podepisovat. Stačí, když se budete sebeurčovat, protože na tom sebeurčení to je to nejvíc. Jak ho máte sepsané, napsané, bo tak se vy sebeurčujete.
To znamená, vy sám sebe určujete, to je to nejvíc. Proto vám dneska ukazujeme a ukážeme vám to, jakým způsobem to sebeurčení je ryze po našemu, bez toho, že bychom se napojovali na tyhle ty cizáky, ať z východu, či ze západu. Je to úplně jedno, protože ten parazit, ten suverén už dal ruku na naše území. Teď jenom čeká, kolik tam bude mít těch poskoků, pacholků, který se budou prohlašovat, že jsou živí. A že nikam nepatří. Jo, že nikam nepatří. Že oni jsou ti živí, který nikam nepatří, ale nad nima už má tu ruku ten suverén, který si to zaregistroval tím padajícím, jak se říká, tím padajícím hovnem, si to zaregistrovali od toho Paramonova přes Krkaniče až před tyhle ty rozkvěty a přes tu Nova Bohemii. Tak jenom abyste věděli, do čeho jdete. Bo kdybych vám to neřekl, tak nebudu klidně spát. Bo když víš, tak musíš. Tak, ale tady tímhletím, proč jsme vám říkali tady o té právní osobnosti a tak dále, tak jsme chtěli říct, že tím, protože tady je důležitý ten váš souhlas a tím, že vy se budete snažit nějakým jedním menším způsobem jít do určitých problémů, to znamená, dejme tomu na matriku a tak dále. Jo, takže tady tímhletím nic nevyřešíte, protože ten občan jako v tom souhlasu je to nejvíc, protože to, že jste tady v této společnosti a dobrovolně a máte dali jste ten souhlas, to znamená ten občanský průkaz, tak tím to vlastně zastřešujete úplně všechno a oni to berou tak, že s tím souhlasíte. To ukončení občana, ano, já jsem teď, jak jste tady dělal, ano, přesně tak, že jsi to vymazal. Ano, já jsem si to četla tady, protože ten pán nám tady psal velmi povzbudivé věci a tady Vlastimil Skála, jo, je mi vás líto, ale to asi myslel toho pána, co má hodně peněz. No, my vám samozřejmě přejeme hodně štěstí, takže v pořádku. I když má hodně peněz, stejně nás musí tak poslouchat. Tak no, přesně tak. Takže pokračujeme, nebudeme se tím nějak takže tím jsme chtěli říci, že na jakýkoliv problém narazíte, nebo nějakou, bych řekla, to řešení, tak ano, samozřejmě, víte co, těch řešení, tady těch problémů máme přehršel, že jo. Hej. Můžeme extra řešit školství, můžeme řešit matriku, můžeme řešit medicínu, můžeme řešit prostě opravdu tady tyhle... exekuce, jo. Všechno můžeme takhle řešit, ale víte, tady ta cesta a tady ta myšlenka zastřešuje právě úplně všechno. Tak. To znamená, to ukončení občana, vy ukončujete tady tímhletím, že dáte viditelně najevo, to znamená, občanský průkaz nám se nejedná jenom o to, že to je plastová kartička. To je vlastně to sundání těch okovů a je to váš volební lístek, protože to je pro ně nejdůležitější. Občanku máte hlavně proto, abyste mohli volit. To je prostě samozřejmě velký jas, že jo, to už dneska každý ví. Takže právě proto, když se budete zaměřovat jenom na ten jeden problém, to znamená na matriku nebo na další školství, medicínu a tak dále, tak to můžeme řešit spolu ještě 30 let a tak už potom třeba tady ani nemusíme být. To můžete řešit dobrou vodu, ovzduší, čistou půdu, to můžete řešit taky 20 let. Ano, přesně tak. My jdeme do té podstaty, do toho všeho, do té celé příčiny, protože když víme, že můžeme odstranit tu hlavní příčinu, která vlastně narovná i ty další, co jsou pod nima. To znamená, sebeurčení. My tady máme, ano, přesně tak, teď už to tam můžeš dát. Svobodná vůle je mé vyhlášení. A to je naše
sebeurčení. To znamená sebeurčení sebe a našich národů, to znamená národní pohyb mimo mě. Je država Čechoslovakia, je naše sebeurčení sebe a národů. Je to dohoda člověků, je naše sebeurčení na základě našich kořenů. Těmito kroky se sebeurčujete, jak si právě řekl před chvílí, že je důležité, jakým vlastně, bych to řekla, způsobem. Přesně tak, podle koho, podle jaké agendy, podle čeho se jak vy nebo podle určujete. jaké myšlenky. Tak. A tak. A naše sebeurčení je dle myšlenky právě našich kořenů, na základě moudrosti našich předků a našich kořenů. Žádný common law, žádný žádný cizácké tyhle ty. Dobře si to prohlídněte, dobře si to přečtěte a porovnávejte si to, samozřejmě. Těmito kroky se sebeurčujete. Přeživší potomek národu Československa i se svými potomky. Tak. Československo do třetíce jako država Čechoslovakia. Takže tady to ukončení toho politického občanství a toho, vlastně bych řekla, ono se tomu říká korporátní občanství. Jo? Takže svobodná vůle je mé vyhlášení. K tomu takový malý poznatek chceme říci. V Olbramovicích, když se všichni uvidíme, tak k tomu vám ještě řekneme daleko víc, protože k tomu vyhlášení ještě něco patří, všechno vám objasníme z očí v oči. Takže svobodná vůle je mé vyhlášení a je to důkaz rukopisu mého rozhodnutí. To znamená já člověk. Kdo píše toto moje rozhodnutí svobodně? Tak, já jsem si tady dneska udělal poznámku, protože tady se budeme teď bavit o tom růstu, to znamená občan je to na té trojce, podle ezoteriků je toto 3D, jo? Nad tím je ten člověk, o kterém se teď, jakože tady píše, nad ním ten, kdo prožil 50 let věku, je ten čela. Má to čelo, tak je to čelo věk a ten, komu je více jak těch 50-60 let, tak má to čela. Jo, už dokáže chápat a vnímat ty ostatní čela právě těmi vědomými prožitky. Takže právě protože ten parazit už kopíruje úplně všechno, tak už i my se posouváme o ten krůček 2 výše, takže pro nás a každý by si to už tak jako by měl v té hlavě srovnat. To znamená, jste-li do 50 let věku, pak je tady napsáno já člověk. Je-li vám 50 až do těch 60 let, tak jste čelo. Už máte ty vědomé prožitky, čelo, věk. Hej? A je-li vám více jak 60 a tak dále, už se dokážete těmi vědomými prožitky za těch 10 let. To uvidíte. Jo? Někdo říká v 45 mě to chytlo, ta poctivost a tak dále, protože už jste měli ty prožitky, takže je to, jo, takže čelo, jo, komu je 50 a více do těch 60, tak už je to čelověk, jo, aby jsme tomu parazitu uskočili právě i v tom sebeurčení, protože i to má i v tom je ta síla a ta váha, jo, jednak těch vědomých prožitků. Člověk je, když bych řekl, od 18 do těch 50 let je to člověk. Jo, človíček, když je to malinký, tak je malinký človíček. Vždycky se říká, narodil se človíček. Jo, a co pak ty človíčku, jak ti říkají? Já jsem Maruška. No vidíš, jo, takže ten človíček, člověk. Od věku 50 už máte to čelo, takže jste tím čelo věkem. A od těch 60, během těch 10 let, už budete mít takové zkušenosti. Během těch 10, tam to je geometrickou řadou, protože se vám to otvírá, ty vědomé prožitky. Jo? To znamená od těch 60 let už rozumíte těm ostatním čelům, takže jste
člověk. A to by bylo právě, protože jsem si to tady dneska napsal, protože ten posun ukazujeme i v té svobodné vůli, protože ten parazit bere všecko, co ukazujeme, tak jdeme tím vědomým posunem dál. Hej? Tak. Takže vlastně chtěl si tím říct, že tak tady může být napsáno píšeme, já člověk, nebo člověk, nebo člověk. Hej. Pochopili jsme to všichni, tak, dobře. Dobrá. Jo, je to tady hned ta první věta. Můžete si to tam samozřejmě, je to velmi srozumitelné. Velmi srozumitelné. Hej. A myslím si, že když lidi rozumějí meditacím, čakrám a všem možným, tak tady tomuhle naprosto tady tomuhle ano, protože je to naše, tak tomu se nedá neporozumět. Jo? To se nedá neporozumět. To znamená, já člověk, nebo teda člověk, nebo teda člověk, kdo píše toto moje rozhodnutí svobodně psané a ten, kdo vydávám tímto dnem, to znamená datum, toto moje rozhodnutí napsané mým rukopisem, což je velmi důležité, listina důkazu mého rozhodnutí a pro úřední styk osobám, protože to je vlastně poslední takový oficiální listina, kterou jim píšete, pro úřední styk osobám, právnickým subjektům, veřejnoprávní korporace nebo společnosti, my jsme to tam už opravovali, to je samozřejmě veřejnoprávní společnosti Republiky České, subjektem vedený jako osoba, údaj a jako podle daného jména pro úřední styk. Takže tady se vyplňuje to jméno, tam to musíte ještě, protože je to vlastně tohleto poslední, to rozloučení s nimi, datum zrození a pak ještě prostor pro vaše potomky. A teda já člověk, nebo člověk, žijící v krajině mého národa, dědictví předků našich a místa žití zde jako neobčan v Republice České, bez a mimo politického práva formou nivolič, to znamená nevolič, to je nevolí právem občana žádný subjekt ani osoby a koná jen na základě svobodného sebeurčení sebe a národů našich. Bez a mimo korporátního, společenského, politického práva, to je bez a mimo politických stran a hnutí a občanských hnutí a sdružení a bez a mimo jiných spolků, svazků, vazeb subjektivity jiných forem politických omezujících moji svobodu člověka, nebo člověka, teda je nevolič, teda je člověk zde bydlištěm, v obydlí na tomto území a územním názvem v obci, to znamená vaše místo, kde žijete, a já člověk, nebo člověk, vydávám toto rozhodnutí v bodě 1 a bodě 2 takto. Bod číslo 1, že tímto dnem vystupuji a ukončuji z mé strany občanskoprávní politický svazek k veřejnoprávní společnosti Česká republika a spojení s tímto vystoupením, tímto jako vazba, to je občanství znamenající právní politickou vazbu mezi mnou a subjektem jako veřejnoprávní společnost Česká republika, tato vazba zaniká. A zanikla tímto dnem rozhodnutí a tímto dnem vystoupení a ze dne ve spojení s mým rozhodnutím, z mé strany tímto rozhodnutím občanství tuto vazbu s Českou republikou jsem odepřel. Po případě jako slovenskou, tam je to, hej. Jasně, určitě. A už mezi námi vazba a svazek občanství je zaniklé a tímto mým rozhodnutím vystoupením ze svazku občanství. Bod číslo 2. A že ve spojení s rozhodnutí v bodě 1 nejsem tímto dnem nositelem a ani držitelem a žádné formy a formě mého označování mě,
označení ani pojmem vyplývajících ze zákona České republiky. To je jako pojmu subjekt, rezident, osoba, údaj, občan, fyzická osoba, právnická osoba a ve spojení s tímto zde rozhodnutím nejsem nositelem ani držitelem žádné značky, symbolu, daného státem, korporací, společností nebo daného mě jakýmkoliv jiným subjektem a nejsem nositelem ani držitelem označovaným číslem, kódem a ani jiné formy znaku, značky, jiného označení a jiného značení. Ať ta forma jinak dané značení nebo pojem označení či písmem, či číslem, či pojmem a jiné a jiného jakéhokoliv druhu a bez ohledu na to, či je to pojem, číslo, znak, značka, kód, vyplývá ze zákona České republiky nebo rozhodnutí orgánu České republiky, ze soudního rozhodnutí České republiky, anebo pochází z kteréhokoliv jiného pramene, nejsem toho držitelem, ani nositelem žádného mě označování a značení. Teda nejsem v rovině s osobou, ani se žádným jiným subjektem. Závěrem. Toto moje písemné rozhodnutí v bodě 1 a 2 je důkazem mého rukopisu a bude mnou doručena jedna kopie subjektu veřejnoprávní společnosti Česká republika formou korespondence, to je listem, poštovní formou ode mě zaslaná, teda subjektu orgánu veřejnoprávní společnosti a tím se stává jemu subjektu orgánu moje rozhodnutí známé a oznámené dnem doručení tohoto listu a tím i nastane pro subjekt Česká republika moje rozhodnutí závazným a platným. Oznamuji, že souhlasím s tím, aby ze strany subjektu České republiky moji osobu propustil ze svazku českého občanství České republiky. Teda s mým tímto souhlasem. Tímto toto členství občanství České republiky zaniká. Stalo se napsané, rozhodnuté, vydané toto rozhodnutí dne, psáno mnou vlastní rukou. Tím se tam nemusí dávat žádný podpis. Hej? Tak. Přílohy tam můžete dát, ano, přílohy, kopie oznámení o té ztrátě občanského průkazu, můžete tam dát zákon 424 1991, je to paragraf 3 a deklarace lidských práv a svobod číslo 2, číslo 4, článek 2, článek 4 a ještě bych tam dodala článek 20 i, protože to je vlastně to, že tě nemůžou držet v žádném jiném sdružení. To znamená, ano, byly tam nějaké jenom menší úpravy, to znamená, místo korporace jsme tam dali společnost a tak dále. Klidně se to může opravit, ale samozřejmě, když to takhle necháte, vůbec nic se neděje. Tím jsme vám chtěli říct, že je to vyhlášení. Všechno, ale to bychom měli ještě říct, že na tom se podílel s námi i náš kamarád Attila. Ano, Attila, sláva rodu. Takže... Na Vsetínsko, hej, sláva rodu. Stejně tady vás všechny, jo? Vidíme tady Vlastíka, Karla, vidíme tady Janičku. Zdravíme vás všechny, jo? Ludmilku, Hodonín, Haničku, jo? Juru, Františka, jo? Všechny vás zdravíme, jo? Všechny vás zdravíme. Sláva rodu. Sláva rodu, sláva rodu. Takže tady tohle je naše sebeurčení na základech našeho bádání, našich československých dějin a kořenů. Ano, přesně tak. Takže tady to je na stránkách a je to i na Telegramu, takže tady to je vaše vyhlášení. K tomu vyhlášení si řekneme ještě daleko víc v Olbramovicích. Je to vyhlášení přeživších potomků národů Československa, který se nezakládá na žádném cizáckém projektu. Tady nenajdete jediný cizácký odkaz. Je to všechno na našich kořenech a na bádání našich československých dějin.
Žádný common law, žádný cizí právo, nic. To je, oč tu běží. Protože když teďko se vy sami upíšete někde jako živí a ještě si poběžíte na korporátní soudy, abyste na to dostali glejty, razítka, že jste živí, to všechno vás váže do těch cizáků, protože se na ty cizáky odvoláváte. Jo, to je těžko vám bude pomoci, protože nikdo z vás neznáte common law, nikdo neznáte OPPT, UCC, protože někteří neznáte ani české zákony. A ti, kteří vám teďko tady mažou med kolem huby, který se jmenuje OPPT, právní fikce, slamáci a to všecko, ti, kteří vám teďko mažou med kolem huby, že to potřebujete takhle mít namazaný. Jo, to jste dopověděl? Jo. Je to až k rozčílení, že jo? Je to o přezdržku. Takže ano, je to sebeurčení na základě jak bych to řekla, našich předků. Takže i na Telegramu, i na našich stránkách chceme říct i Petramovi přejeme brzké uzdravení. Hej, sláva rodu Petra. Přesně tak, už jsme spolu dneska mluvili, takže už se to bude všechno aktualizovat, ty naše stránky, takže to tam bude. S tím vším jsme vám chtěli říct, že my jsme vám ukázali i ten zákon z toho roku 1950. Teď si spočítejme, že je rok, teda jejich 2025. Je to vlastně těch 75 let. A tím, jak jsme vám na začátku... bude přepisovat, když se to budou snažit znovu přepsat. Znovu, jo? Dát tomu ten upgrade. Tak a právě na začátku jsme vám říkali, že všem doporučujeme, ti, co to ještě nečetli, toho Průvodce otroctvím, protože tam opravdu tak nějak popisují to, že nějak každých 70 let vybíjejí ty nevěrce. Takže prosím, tady vám říkáme, že tohle zastřešení je úplně pro všechny, bych řekla, části našich životů. To je ta největší příčina, právě ten režim politických stran a hnutí. A zároveň ty cizácké projekty, které jsem začali proudit jak z východu, tak ze západu, který vám tady nabízejí tuto, když to řeknu, Gesaru, Nesaru, zlatou éru, agendu živých, která je pod OPPT, UCC, tvořivou společnost pod Alatru, projekty Československo. To jsou všechno ty agenti těch cizáků, kteří se odkazují na všechno možný. Jo? Ale u projektu třeba Československo je to zachovat občany, jo? Který budou teď úplně jiný občani, jakože a tak dále. To znamená dál zachovat občany. Jsou připravení i to, že už nebudou muset být politické strany, jakože už jsou připraveny ty politické strany a vlády hodit přes palubu. Jo? I na to jsou připraveni. Proto tady mají ty projekty Československo, který vám budou ukazovat nový občany, nový, úplně jiný občan, to bude to, co tady vytváříme, úplně jiný občani, jo, a tak dále. Takže my vám ukazujeme, všechno jsme vám rozebrali. Teď je čas, abyste se podívali a abyste si to mohli porovnat. A my vycházíme z toho našeho, hej, a je to jediná a účinná cesta. Není tady jiná cesta. Jestliže se budete prohlašovat tak, jak to dělají ty ezoteričtí agenti, Slovany a vším možným, můžete se sebe určit, čím chcete. S občanským průkazem na zadku můžete o sobě říkat, že jste cokoliv, ale v prvé řadě jste vždycky občan. Tak to je. To je ta skutečnost.
Je to celosvětové, je to samozřejmě celosvětové. Tak. Ano, a ten občan, to je ten váš souhlas na úplně všechno. Ale co jsem ti právě chtěla říct, že je to vlastně ten souhlas je na bázi toho, že ti, co to vlastně tvoří a dělají, tak co si myslíš, můj Míre, že oni to ví tady všichni v téhleté, já bych to řekla, na té jemnohmotné, na té jednohmotné bázi, protože oni vlastně, my víme, že oni mohou vše, pokud mají souhlas. Pokud mají souhlas, takže tohle to vlastně patří úplně na všechno. To jsou ty kony stavby světa, že hej, tak. Hej, samozřejmě, jestliže se někdo bude vědomě prohlašovat, že je živý člověk nebo a tak dále, tak bude pod tím OPPT, UCC, takže na něj bude uplatňovaný to právo, vlastně ta jurisdikce toho OPPT, UCC přivolá to na sebe, bude to na něj implantovaný, nebo bude to na něj používaný, abych mluvil česky. A protože neví, co tam je, tak vlastně oni jdou do toho, oni dělají ten krok do neznáma. Jo? Tam se dělá ten krok, že vlastně ani nevíte, jaký ty práva tam máte, ani nevíte, co to znamená, protože dáte jenom na to, že má někdo nějaké hezké, sladké, víte, hezké, ale sladké povídání. Ale paradoxně tady tomu třeba někdo nerozumí, že jo? Ale na té druhé straně paradoxně těmhletěm cizáckým projektům rozumí, že jo? To je taky takové, jako že se tomu nedá rozumět. Ale já jsem myslela takhle, politiky, jestli myslíš, že jsou, jakože rozumí tomu, co na té jemnohmotné bázi vlastně dělá. Myslíš, že oni to tímhletím způsobem ví? Určitě. Takže oni vlastně ví, že oni mohou jenom na toho občana, protože tam byl ten dobrovolný souhlas. Určitě. Pokud tam ten souhlas není, to znamená, musí to vyhlásit, musí to oznámit, tak v tom případě oni tady dál činit ty kroky. Nemají jak, jako tam se, ale znovu, jestliže oni mají v katastru, v registru, pozemek, barák, auto, a tam je vlastně, tam je daný ten majitel, je to ta fyzická osoba a tak dále, ten Pepíček Vonásek, který tam je a teď řekne, že vlastně nemá dluhy, nemá to, tam to nehraje, tam to neplatí. To jsou ty věci, které jsou falešnou nadějí. Hej? Tam platí jedna jediná věc a to je převzít správu našeho území. To znamená zpět do rukou národů Československa veškerý majetek k 1. listopadu 1991. To je to právě to řešení pro všechny. To je to řešení pro všechny. V momentě, kdy Děržava Čechoslovakia převezme správu území Československa, v ten moment padají všechny věci. Všecko. Všechny fikce. Všechno. Všechny příběhy vymyšlené. Všechno ztracené na moři. Všechno. Protože tady žádný moře není. Oni nám sem snažili se přinést, že tady je moře. Tady žádný moře není. Takže ono to vlastně nabere úplně jiný význam. Ano. Úplně jiný význam. Ano. To znamená, ale v této chvíli jako občan vlastně dáváš souhlas úplně ke všemu. To znamená takové, já bych to řekla, můžu to říct naivní snahy to, že tam někde budu žádat pořád, že mě vymažte mě z tohohle registru a vymažte mě z toho registru a tak dále. Víte, to je ztráta času, opravdu ztráta času. Tady to je to úplně nejvíc. Protože tady tímhletím narovnáte ty křivdy té celé příčiny, té jedné obrovské celé příčiny a to je ta hlavní a nejhlavnější příčina, to je ten režim politických stran a hnutí, korupce vnitřní a korupce cizácká. A tím vylepšíte úplně všechno. Tak,
Znamená to, že ano, takže oni to ví, že určitý lidi, politici i na té jemnohmotné téhleté to ví. No ale jim je to vlastně možná v podstatě jedno, protože ještě jsem chtěla s tebou probrat tu přísahu, to znamená to samopřísežné nějaké vyhlášení, prohlášení, tu přísahu. Protože je možné, když budou přísahat vlastně jako kdyby směrem k té korporaci, tak jsou vlastně jako kdyby ti cizí agenti, že jo? Hej, protože to soukromé, jsou to agenti z toho soukromého práva, toho soukromého sektoru. A my se jako občan se mylně domnívá, že soukromé právo je na jeho straně. To je to, co si ten občan ani nedokáže představit, že soukromé mezinárodní právo, které má tady díky smlouvám UNIDROIT, paní Pauknerový. No, to je šéfová té sekce české. Díky paní Pauknerový, paní profesorce na Karlově univerzitě. No jistě, tak, ale ne jako jenom kvůli ní. No ne, tak jako, ale ona je ta hlava, tak díky tomu tady oni mají a budou vykonávat to soukromé právo těchto soukromých společností. Ne vaše soukromé právo. Vy žádné soukromé právo nemáte. Vy máte pouze právo držet hubu a zachovávat se to, co vám dovoluje zákon. Když vám zákon vyloženě nezakáže se jít v 8 hodin vykakat, tak se můžete jít vykakat. Jestliže vám to zakáže, tak vám dají měřáky na ten záchod a vy jste spláchli vy jste spláchli v 8 hodin a to nemůžete. Tak, no. Já si myslím, ale že tam se samozřejmě nedostaneme, tak, protože právě proto všichni právě proto jsme tady. Právě proto, protože víte, ono, když si pustíte, my budeme teď za chvilku dál pokračovat, ale když si pustíte internet, tak vidíte samé katastrofy, je to opravdu jak bych řekla, absolutně zničující. No, na jednu dobrou zprávu 20 vražd, válka. Ale já jsem myslela i ty apokalypsy a chystejte se. Víte, když se zamyslíte nad tím vším, protože oni moc dobře totiž ví jednu velkou a tu důležitou věc, co vám tady Mojmír říká už roky. Víte, co oni ví? Oni ví, že my tvoříme myslí. To znamená právě proto, i jak vám říkáme, že země je živá soustava, tady vlastně tvořená naší myslí. Tak oni ví, že my tvoříme naší myslí. Proč myslíte, že jsme tady přehrceni, zahlceni tady těmihle všemi zprávami a tím apokalypsa a to se bude dít a tsunami a tak dále. Právě proto, protože oni to ví. Tak jak ví, že jo, na té jemnohmotné, tak oni ví. Oni to ví. Takže ale mají k tomu váš souhlas. Právě tady tím. Proto jim je úplně jedno. Proto neexistuje to kvórum, kdy ty volby jsou platné, jestli se ho zúčastní 10%, 5%, nebo jeden komunista a jeden ODSák. Oni nemají to kvórum, protože skrytý to ESO, který vám neukazujou, který my naopak vám ukazujeme, je právě ta legitimace toho občana. Já si ještě pamatuju občanskou legitimaci. To se tak říkalo, no. Ukažte mi občanskou legitimaci. Až posledních 30 let se říká občanský průkaz, ale normálně to byla občanská legitimace. Jo? Tak. To jsou ty slůvka, který se tady právě jakože mění. Jo? To je jim je úplně jedno, jestli vyhraje komunista nebo socan nebo tohle. Oni se tím baví. Podívejte se, kdyby vy jste byli, když to řeknu, přítomný toho, já to ani nechci říkat, ale podívejte se, jak si hrajou. Jo? Jak se jmenuje ta blondýna? 90, 60, 90. Teďko běhá s Fialou.
A nosí ty mikrofony. Pazderková. Pazderková. Já jsem si to myslel, že to byla Pazderková. Akorát jsem si nebyl toliko jistý. No. Tak se podívejte, jaký hrajou divadla. Podívejte se, jako hrají divadla. A podívejte se, jaký divadla s nima hrajou občanští aktivisti, jo? Který tam stojí a nadávají a pak se točí, jak před nima Fiala utek a tak dále a tak dále a tak dále. Přitom by stačilo a stačí, když tato politická občanskoprávní společnost, ta veřejná společnost, přijde o ty své členy. Tak jednoduchý. Nemusíte lítat někde na náměstí, nemusíte se s nikým hádat, nemusíte tam po policajtech, jo, nějaký zákroky policajtů, ani nebudou mít do koho bouchnout, protože na tom náměstí nikdo nebude. Umíte si to představit, že by někam přijel Fiala a nikdo tam nebyl? No, nikdo. No tak ODSka má v každém velkém městě nějakých 150 lidí, tak by tam řvalo 150 ODSáků, jo, a tak dále, který v tom každém městě velkým jsou, jo, tak by si tam zařvali sami sobě, jo, nikdo by je nenaháněl, nikdo by na ně neřval, jo, nikde by nebyl nikdo, jo, a ve finále po volbách by tady bylo 2, 3, 5 milionů lidí, člověků, jo, ta tichá voda břehy mele. Ten náš postup, ta cesta toho národního pohybu mimo ně, není žádná uřvaná, není žádná vyřvaná, není to žádnej boj, hej? Ni boj sa, hej? Hojsa, ty mňaně boj sa. Není to žádnej boj, není to žádná krev, nejsou to žádné nadávky, je to tichá voda. A ta tichá voda břehy mele. Jo? To je přísloví nám příznačný, ta tichá voda. My nepotřebujeme vyřvávat někde na náměstích. My se nepotřebujeme být, jo? My nepotřebujeme tyhle ty věci, jo? K čemu vám to bude, že přijdete a zařveš Fialo, ty debil, jo, Fiala. My to nepotřebujeme. Bo máme ten mozek a dokážeme s ním pracovat. To je ta evoluce, ta tichá voda, co je semele. Protože je dokázaný, jak jsi to řekla, je dokázaný, že těch 70% lidí a že ten mozek, a to je dokázaný, to jsem chtěl říct, jo, že ten mozek má samoléčící schopnosti, samovytvářející schopnosti. A je to dokázaný, že 70, když bych to řekl, když se dělali ty pokusy na to placebo, tak je dokázáno, že má 70% účinky. To znamená živičný roztok, obyčejný živičný roztok, když dostanete do mozku, že léčí rakovinu, protože je to zvláštní vývojový lék a on vás vyléčí a tak dále, tak zjistí a mají to doložený, že vás ten mozek je schopen vyléčit. Obráceně i ze 70% je schopen ten mozek vás zabít. Ty myšlenky jsou schopný vás zabít, který vezmete do toho mozku a tak dále. Dobře víte, že někdo umře žalem, jo? A tak dále. To jsou všechno skutečnosti. Je to doložený. Takže my víme, že v každém prostoru kolem vás, kde žijete, je 70% lidí, který už odmítají režim politických stran a politických hnutí. Pouze neví, že tady je ta cesta národního pohybu mimo ně. A tam bychom se hlavně měli organizovat. Tam bychom se měli, já to říkám neorganizovaně se organizovat, myslím tím bez těch politických stran. Proto vlastně v tou vstupenkou, když bych to řekl, mezi nás je právě tady ta
svobodná vůle, ta vědomá ztráta občanského průkazu, ta svobodná vůle, kterou projevíte. No tak jo, ale to má vlastně dva ty významy, to není jako jenom vstup mezi nás, ale je to vlastně i to, ta svoboda, že jo. Tak, jo, a to je vlastně naším úkolem, vlastně každého, kdo tu občanku, tu legitimaci, tu občanskou legitimaci, každý, kdo tu občanskou legitimaci už vlastně, když to řeknu, ztratil, má tyto výstupy a tak dále, tak je na vás v tom místě, na vás, je to na vás. Jo? My tam můžeme přijet, můžeme tam pomoci při vysvětlení a tak dále, ale je to na vás, abyste si vytvořili v tom prostoru to děržaví na základě toho samoděržaví. Je to na vás, abyste v tom prostoru i vy dali ten jas, že tady ta cesta je. Protože ať je to třeba, když to řeknu, ať je to vylepování letáků, protože jsme jak v okupaci. Představte si to, že tady se za Hitlera vylepovaly letáky. Hej, za Hitlera se vylepovaly letáky. Za Hitlera se ty lidi tajně v uvozovkách scházeli. My to neděláme tajně, protože neděláme nic nezákonného. Ale vylepování letáků, dávání na vědomí třeba volepeným autem. Jo? Po případě, je-li vás 10, je-li kolem vás 10 lidí, máte kolem sebe 10 přátel, dobře, tak je to Brno. Já bych to zhrnula, v tom vozidlo. Se meze nekladou, prostě je to na tak vás. Jako dáváme podměty v tom duchu toho, že to může být ozvučený vozidlo, že tady se můžou tvořit ty ozvučený vozidla, který projedou to město, tu vesnici a dají na vědomí, že se setkáváte tady a tady, a že jako odmítáme ten režim těch politických stran, že tady žijeme jako ty člověci, dát to těm lidem vlastně v tom okolí, kde žijete. To jsem myslel, jako tím jsem to chtěl říct, že kdo má možnost... Tam je totiž důležitý to, že tady jsou nějaké, jak bych to řekla... Mě hluplo v uchu a mám echo. Já se slyším dvakrát. Jo. No, jde o to, že tady vlastně dáváme to celkové řešení. To znamená, že tady je velmi důležité, jak dál, protože žít v nějakém společenství, tak na to jsme přece tady celou dobu zvyklí. Víme, že tady v nějaké formě, v nějakých pravidlech musíme žít. Jo? V tomto časoprostoru bychom se měli právě domluvit a dohodnout. Právě proto je ta dohoda člověku. To je vlastně to vaše sebeurčení. A je to o tom samovolném procesu, o tom vývoji a o tom rozšířování té naší mysli. O tom to je. Ale právě teď a tady v tomto časoprostoru, tak je tady ta děržava Čechoslovakia, která je to tady pro náš ten vnitřní prostor, abychom všichni už konečně začali krásně žít a potom jako okolní naše země bychom měli v nějakém svazu taky spolupracovat, to znamená, teď je Evropská unie, to se nebudeme o tom ani bavit, ale je to svaz slavěnsko-arijských svobodných rodů a tak jako všichni, dejme tomu, je ten Triglav, takže potom by to bylo, dejme tomu, setkání Triglavů, těchto nadnárodních setkání, nadnárodních, ale národních Triglavů, okolí, jo, dejme tomu, když to mohlo být RVHP, takže teď to bude Triglavy a tak dále, takže a právě proto, víte, to tady oni mají v tomhle, že oni to ví. Oni ví, že my opravdu tvoříme tou myslí, takže jim postačí nás zahltit. Takže nejdůležitější je i ten náš ústoj. A pokud je tady to vědomí že občan je celosvětový, tak je to prostě celosvětové. A je to tak.
A je to podložené, doložené, oficiální a je to na celém světě. A to je, tím, že to je na celém světě, tak berte to tak, že ten náš, všichni říkají, my jsme malí, jo? Československo, malí a tak dále. To není pravda. Jednak jsme byli jedna z 10 top ekonomik, jo? To znamená průmysl, všechno, hej, top 10. V top 10. A i ten počet je akorát k tomu, že my, jak to domino, my jim zbouráme to domino toho občanského otroctví. Takže si představte, že od nás, z Československa, to domino té politické moci padne a dotkne se, když to řeknu třeba Polska, padne to v Polsku. Polsko se dotkne bum, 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 bum. Padne to všude. Padne to domino, jim zbouráme to domino jim zbouráme. Padne to, ty režimy těch politických stran, který tady zotročují občany, ty členy těch politických společností, hej, veřejno-občanských společností. Stejně tak, jak to padne u nás, tak to začne padat všude okolo nás. Proto máme vlastně teďko už i titulky, to znamená pod každým videem už máme titulky, bude to otitulkované, můžete to ukázat třeba Polákům, budete to moct ukázat Maďarům, budete to moct ukázat všem, protože tam máme titulky, to nám ukázala Linda, hej, takže sláva rodu, Lindo, za to, jak jsi nám ukázala, jak tam ty titulky nastavit. Takže to je to, aby jsme to dali všichni, každý, kdo má ruce, nohy, aby ukázal, tady je cesta národního pohybu. Já to mám tak, že já tady mám stánek, který teda není funkční pro nikoho, jo, to jako nějaký bagetárna, malinký stánek baget, nebo co se tam prodávalo. A tam já vylepuju, mám tam takovou tu svoji nástěnku, kde všechny tyhle ty postupy vylepuju. Takže najděte si něco takového, hej. Takže to přesně, hej, Myšpule, jasně, celosvětový domino padne, jasný, hej. A přijde to od nás, všichni to vědí, protože i tyhle ty šamani v Peru, jo, a tak dále, o tom mluvil Chobot před 12 lety, když v roce 9, 10, nebo tak nějak, když jsme tenkrát zachytili, že že jsou tady ty cesty k sobě, kde jsem tenkrát mluvil, ta osoba mě blízká tam tenkrát mluvila, tak celý svět kouká na to, co uděláme my tady v tom Československu. A to si od nás vezme celý svět. Ne to, že tady máme nějaký bitcoinové aféry a tyhle ty blbosti, které vám tady zasírají mozek už tím, že o tom jenom myslíte. Přesně tak já bych jenom můžu na minutu na tu bitcoinovou, protože my se určitě k těmhletěm věcem vyjadřovat nebudeme. Ty jsi mi to takhle asi nahrál úmyslně, je mi to jasný. Ale jde nám o to, že tady tato bitcoinová kauza, která zase zahltila mysl všech ostatních, jenom aby jste nemysleli na nic jiného, nemyslím vy, ale jdeme tomu ti ostatní. Ale chceme vám říct, že ta kryptoměna jako taková, tak definice kryptoměny jakože kryptický je nepřehledný, složitý, tajemný, záhadný, tvořený záměrně nejasnými výrazy či symboly, které je třeba rozluštit. Ono všechno vlastně digitálně, jak to je, já jsem se o to zajímala, musím říct, i ten blockchain a tak dále. Na jednu stranu jsem si také myslela, že to je nějaký
geniální, nějaká geniální že se tam nic nestratí, že jo? Ale přišla jsem, ano, přesně tak, ale když se podíváte na tu, právě na to, když jste v tom rozšířeném vědomí, tak vlastně přijdete na to, jak to je. A chtěla jsem říct, že na jednu stranu jsme si mysleli, že to je geniální, a tak jak myslím, že už kongresem byl schválený ten Genius Act, a to je vlastně na tu regulaci těch kryptoměn, tak víte, ono, jak se říká, že to tady je decentralizace a tak dále, i ten Bitcoin, takže těm, kdo tomu věří, dobrá tedy, ale jestli si myslíte, že tady vlastně pod tímhletím režimem celých těch vlád a politických stran a hnutí je něco decentralizovaného, tak jsme pěkně naivní. Je to centralizované, tak jak to je, jenom je to v jiné technologii, blockchainové a tak dále. Takže je to záhadný. Jo, ty kryptoměny je vlastně, tady nám píšou, že to je takový typ digitální měny či elektronických peněz, což je novodobý druh měny peněz podle vyjádření Českého generálního finančního ředitelství a dokonce podle rozhodnutí soudu, jak jinak. Korporátního soudu se však nejedná o měnu či peníze, ale nehmotnou movitou věc. Tyto peníze jsou tvořeny elektronicky. Nehmotnou, něco nehmotného může být movitý. Tak, to je právě, dneska to vysílání je o takových protiřečení. Nehmotné, jo, to nehmotné. Jak to tam je ještě jednou? Ano, nehmotný. Ano, o nehmotnou movitou věc. Nehmotná, movitá věc. Takže nehmotný... No ale najdeme jako více takovýchhle případů i v zákoně a tak dále. Víte, ono, když začnete studovat ty zákony, kryptoměna, ano, tak teď si mě zaskočil. A to já už jsem ale říkal minule. Jo. Kryptoměna. Jo. Ale dobře, tak berme to trošku odborněji. Takže kryptoměna se opírá o asymetrickou kryptografii, šifrování pro řetězení digitálních podpisů, jednotlivých převodů, peer-to-peer, tak ono to takhle ani moc není, sítě a decentralizaci. To už jsme si teď řekli. Takže ten blockchain, tak jako samozřejmě je to v nějakých těch řetězcích a tak dále. My jsme se o tom kdysi hodně zajímali, ale když jsme zjistili, že to je vlastně taky na nás největší podvod. A kromě toho, když zjistíme, na co se to používá, tak prostě nemůžeme už to používat dále. Absolutně ne. Takže decentralizace není, je to záhadný a tak dále. Lžou. Krypto je i krypta, to bývají ty tajné chodbičky. Stejně lžou. Stejně tak jako Microsoft v určitém rozhovoru, který zmizel, řekl, že skrze Windowsy si otevře každý počítač, který je připojený přes Windowsy k síti a tak dále a tak dále. Jo, úplně to řekl na férovku, jo. To řekl na férovku, ten Bill Gates. Tak úplně stejně, ten, kdo vymyslel ten blockchain, ten, kdo ho vymyslel, se dostane na každý účet a kdykoliv ho vymaže, udělá jedním tlačítkem. No právě proto je to virtuální, že jo? Tak. Jo, to jsou, a oni vám řeknou, že to je decentralizace. Co je to decentralizace? No D je zápor a centralizace, no. Takže ne centralizace. No to je ta deci. Jako já říkám debil, ale... tak nebyl, debil. No, jde o to, že oni si to sice takhle nazvali. No, ale je to pravý opak. Ale chovají se pravoopačně. Oni vám řeknou, že to je jak když přijdou ty Marťani, že jdou v míru, hej, a už mají odjištěnou atomovou pomů, kterou na vás chodí. Jo, my jdeme v míru a bum. Jo? Takže to jsou ty věci. Oni vám řeknou, že to je decentralizace. Víte co? My vám to řekneme úplně na férovku. V državě Čech a Slovakia si můžeme vytisknout československé koruny. Úplně stejný motiv, který tady byl k roku 90. Úplně stejný motiv. Československý koruny. Měli jsme nejkrásnější bankovky na světě.
Nejkrásnější bankovky, když to řeknu, na světě. A budou naše. Nebudou pod žádným blockchainem, hej, nebudou pod žádnou kryptoměnou a tak dále. Jo? Nebudou. A máme i prostředky, nebo ne prostředky, ale máme i myšlenky, jak udělat to, aby nedocházelo k tomu hromadění. Jo? Aby nedocházelo k tomu hromadění. Před rokem 1991 podnik mezi podnikem si neplatili penězma. Pouze si posílali faktury a to bylo bezhotovostní, tam probíhaly bezhotovostní platby, to znamená, neexistovalo, aby jeden podnik druhýmu něco platil penězma. Tam se to přefakturovávalo a na konci měsíce se dělaly tyhle ty stazky. My jsme třeba pražským, my jsme byli Armabeton, když jsme dělali mladoboleslavskou Škodovku a neměli jsme 100 roury, 120 roury, jo, na plynovod, teda parovod a pozemní stavby Brno měli ohraničený v Mladé Boleslavi, jako v té Škodovce, tam měli označený pozemek jako oplocený a my jsme jim přes plot jsme jim vzali balík, tam jich bylo 60 nebo 100, ne, kolik tam bylo, asi 40 6metrových těch 120 rour. My jsme jim je sebrali, jo, a stačilo jenom dojít na ten jejich podnik, nebyla to ani krádež, jo, nebyla to, my jsme si je půjčili, jo, a podniky to mezi sebou vyfakturovali, jo, a tak dále, takže tam neběhaly peníze a ty peníze byly jenom mezi námi lidmi a tak dále, takže to všechno, říkám znovu, my si bereme za 107 let to nejlepší a je nám úplně jedno, jestli v té době tady byla prvorepubliková nebo komunistická nebo postkomunistická doba. Je nám to úplně jedno. Vycházíme z našich 107 let dějin Československa. Nekoukáme na nějaký ukazujeme vám, že jsou tady kryptoměny, ukazujeme vám, že jsou tady tyhle ty projekty. Ano, studovali jsme je, ukazujeme to, ale neopíráme se o ně, protože víme, že to všechno, co tady je cizácký a my jdeme naší cestou. Je to naše cesta, je to jediná a účinná cesta dle zákona 424. To je to nejdůležitější, protože tam máme to doložený, ten zákon 542 o zániku ČSFR, to je doložená vlastizrada, doložená velezrada, to je doložený, to je ložený. Vlastizrada, velezrada, koho? Všech zástupců politických stran, který si okupovali rok a měsíc okupovali federální shromáždění, kde se červenokabátníci s modrýma ptákama nebo s bílejma, už je úplně jedno, všichni se tam spojili, všichni zradili národ Československa. Všichni zradili národy Československa. Všichni. Na ně budou uplatněny Benešovy dekrety. Na ně budou uplatněny Benešovy dekrety. Proto tady jsou. Je mnoho služebníků, ano. Hej, na těch služebníkách, na těch, kteří ještě dneska jsou na kandidátkách politických stran, na ty, kteří ještě dneska vás přemlouvají, abyste šli volit, abyste volili a tak dále. Na všechny tyto protože ten internet si pamatuje všechno. Jo? Ten si tady pamatuje všechno. Takže tady se můžete podívat, kdo vám co říkal za posledních 5, 10, 15 let. Na všechno se můžete podívat zpětně, můžete si každýho rozčísnout, můžete se na všechny podívat. Jo? A to, že tady ta promlčecí 30letá doba, že si to myslejí tyhle ty miliardáři, to je fake. To je fake. Jo? Žádná promlčecí doba neexistuje. Tak jak by to asi mělo vypadat? Takže každá země se musí postarat přeci o své obyvatele, o své člověky. Tak. To my máme zaneseno i v těch ikonech a máme to i v těch 17 myšlenkách. Takže
Každá země se musí postarat o své obyvatele člověky. Abychom tady mohli fungovat jako úplně bez nějakých hranic a bez plotů, tak s tím vyšším vědomím určitě to bude, to v každém případě, ale k tomu rozšířeného vědomí se musíme tedy společně dopracovat. Takže starat se o další vývoj a směr, ale k blahu žití pro všechny člověky. Ano, přesně tak. O další vývoj a směr a k blahu. Protože teď se starali jenom o to, jak si namastit kapsy a jak zlikvidovat národy. A ty jsi dneska řekl taky... Tak, že ten národ, že tady můžete si to dohledat a tak dále, ale zákon 542 z roku 1992 mluví o zániku ČSFR. Tím zanikl lid a občan. Nikdy národ. To znamená národy Československa. Národy, ty 3 národy, které byly na území Československa k prvnímu, když to řeknu, k prvnímu první roku 1919. Tak všechny ty 3 národy, to znamená Češi, Slováci a Podkarpatská Rus, tyto 3 národy nikdy nezanikly. Nikdy nezanikly, jsou zde pořád, celou tu dobu. Hej? Akorát si to ty politické strany převzaly a tak dále. To znamená, že národ zaniká pouze když přijde o svůj jazyk, tím přichází o své vědomí. Proto tady pořád je československý jazyk. Pořád se tady domluvíme československy. Nebo genetickou mutací. To znamená vymřením, že vymřel. No, to je, kdy zanikne ten národ. Buď nás vyvražděj, to znamená, že vymřeme, a to se neděje. A nebo nám seberou ten jazyk, což se děje. A tím nás tady geneticky upravujou, protože my jsme zapomněli na tu naši staroslověnštinu, my jsme zapomněli na ty naše prvopočáteční smysly našich slov, které nám takto otočili, protože jedno z takových nejvíce otočených, nejvíce rozšířených slov je anděl. Jo, to jsme ukazovali včera. Tak. No ty, co to neslyšeli, tak my jsme měli legy, proto byli českoslovenští legionáři, my jsme měli ty legy a oni vzali lega, otočili na gel, čímž tomu dali pravý opačný smysl a dali předponu an. A vznikly tady anděl. Jo, takže to je nejrozšířenější sebezaklínačka do toho židozednářsko-křesťansko-chabatistických projektů. Tam se otvírají ty cizí egregory. Tomu rozumíte, jo? Ty cizí egregory. Tak. Takže k tomu národu je to takto. Tak jo, protože ty si vlastně říkal, že ten lid je politický subjekt a ten může zaniknout tím zákonem, ale tak. Národ nikdy nezaniká zákonem, pouze genetickou mutací a jazykem. Takže to jsou právě ty věci, protože ta genocida Slavianů tady probíhá, že už spoustu let, že jo, takže snaží se o to a snaží se i o to jazykově. Proto se snažíme zachovat tady tuhletu, jak bych to řekla, tu českoslovenštinu, protože ta je tomu opravdu nejblíž. A samozřejmě, aby jsme se vrátili úplně k těm výrazům, které užívali třeba babičky a dědové a tak dále, protože to je takové to nejčistší. Jo? Tady vlastně už je to ovlivnění, to angloamerické ovlivnění, jak hovoří, nebo pár podcastů jsme slyšeli té mladé generace, tak to je absolutně už
ta už žádná úcta k našim předkům, tak tam není. Tam je už tak ovlivněn ten jazyk, že opravdu tak my jim samozřejmě rozumíme, ale možná ještě 10-20 let už jim nebudou rozumět vůbec nikdo. Takže každý musí na sobě pracovat, ano, jistě, každý na sobě musí pracovat a zdali se otočíte k národu zády, je to vaše svědomí a vaše kroky a je to jen a jen vaše odpovědnost. Co se bude dít poté, to my už nevíme. My to vidíme, jak se občanští aktivisté otáčejí zády ke svému národu. My to vidíme, protože každý, kdo tady jede s tím cizím projektem, se otáčí ke svému národu zády. Ať jsou to pánové tichí, ať jsou to další, kteří jedou poštovny a tyhle otáčejí se k národu zády a pouští sem ty cizáky. To je to, co se děje. To je to otočení se zády, protože pojďte, máte tady Motoproprio, jo? Pojďte, máte tady OPPT, pojďte, máte tady slamáky, pojďte a otáčejí se zády ke svému národu. Vlastenecky mluví, ale zvou sem cizí projekty, cizácké projekty a otáčí se ke svému národu zády. A jak se, já jsem to jednou říkal, my máme sloní paměť. Máme sloní paměť. Jo? Ne na jména, ale na obličeje. A u těch, u kterých si pamatujeme i jména, tak to je... Ano, přesně tak. Nám totiž jde o to, že je to celosvětové a byli jsme opravdu velká země a velké území, ale jsme i doteď jedineční. Je nás jenom trošičku zvenčili a my si musíme vrátit zpátky. To znamená, naši předkové nám tady kus této nádherné země uchovali a to nejde nechat jenom tak. Opravdu nelze to, protože pokud máte to svědomí a pokud jste zjistili určité skutečnosti, tak už je prostě jinak nelze. A taky nám říkali, že jo, my jsme ukazovali vaše videa kamarádům a oni hned řekli, že to je sekta, tak tohle nebudeme rozebírat. My jsme chtěli říct jenom, prosím, i když tady vidíte, jak jsme oblečení, i když tady vidíte ty dva klobouky, tak prosím, sekta je úplně někde jinde. Sekta je na té druhé straně, tady na tom druhém břehu. Jako Marco Polo, Hugo Boss a tyhle ty Adidasi a Louis Vuittony a tyhle ty věci, tím už jsme si prošli. Jo? Tím už jsme si prošli. A to, co na sobě máme, to, co máme na sobě, to jsou úplně jiný, to je úplně jiná záležitost. Jako jestliže někdo chcete mít na sobě Hugo Boss nebo Marco Polo, pak si zjistěte, co to byla firma Hugo Boss. No, tak nemusíme to přesně tak. No, nemusíme to nějak rozbírat. Jen jsem chtěla říct, protože jsem se na to vzpomněla. Ano, že tam ta sekta. Dobře, takže to bylo. Takže i rodové společenství mělo pravidla. Ano, my jsme měli ty pravidla. A bez toho se tak nějak nedá žít. Ty pravidla bychom měli mít nastavené všichni. Takže klid národů, ten klid, to je právě, nám jde o naše dcery, syny, o naše předky, naše potomky a naši zemi. A samozřejmě o celou naši zemi, o celý svět. Ale to nám pomůže, když budeme všichni v klidu. Takže klid národu pomůže zvednout naši národní hrdost. A dojde poté dojde právě, ne k té evoluci, ale ano, k tomu samovolnému procesu. Tak, přesně tak, jak ukazuješ, můj Míre. Přesně tak. Přesně tak. Já vím. Jo, to stačí úplně tak, jak jsi to říkal. Dojde k tomu samovolnému procesu toho uvolnění, toho vědomí. Přesně tak. A zvýšené vědomí znamená klid, soběstačnost, vzájemná pomoc, práce pro celek,
pro národy, protože jaké společenství bude opravdu záleží jen na nás. Jen na nás. Takže v těch věcech víme, že když budeme mít ten klid, tak nebudou ani žádné, nebudeme říkat nemoci, protože nemoci taky neexistují, nebudou žádné toxické záležitosti. My totiž musíme dát pryč ze sebe a tady vůbec z tohohle vlastně prostoru ty toxické věci dát pryč. Představte si to. Představte si, když do každé rodiny, byť teď do každé rodiny přišlo 85 000 korun. Tak přišel by tam klid. Hej. Přišel by tam klid, i ta tvorba by tam dorazila. Jediný, kdo tomu brání, jsou zástupci režimu politických stran, který dosazovali do těch dozorčích rad těch našich podniků, ty lumpy, který to měli za úkol prodat, předražit, jo, a tak dále, rozdat a tak dále. Jo. Rozkrást. Ale pořád to tu je. Pořád to na tom našem území je. To se nikam, to jsou ty nehnutelnosti. Hej. Pořád to tady je. To nám nemůžou sebrat přehrady, jo? Nemůžou sebrat pole, louky, lesy, jo? Nemůžou to sebrat. Oni možná rádi, ale nemůžou. Jo? To jsou ty věci. Jo? To, že tady rozebrali cukrovary a technologie prodali tadyhle na západ nebo na východ, jo? A tak dále. To se dá všechno napravit. To si všechno napravíme. Jo? To si všechno napravíme. To... Dvakrát jsme byli na kolenou a dvakrát jsme se zvedli. Do třetice to je úplná sranda. Jak se říká do třetice všeho dobrého. Hej, to je to nejlepší. To už bude na pořád. Tak, proto říkáme, že Československo do třetice država Čechoslovakia. Protože tam v tom držení, v tom svazku, v tom držení při sobě, v tom souručenství při sobě, to držení, v té držbě, to je ta soudržnost. Držíme při sobě. To je to nejvíc. Hej? To je to nejvíc. A Čechoslovakia, no jasně, protože to bylo naše. Made in Čechoslovakia. Hej? To bylo naše. Vždycky. Hej? Stejně jako, podívejte se, nejznámější, to je to ne. Hele, nejznámější aerolinky na světě. OK. To byly nejznámější aerolinky na světě. OK, hej. Nejznámější aerolinky na světě. Měli jsme svoje vlastní letadla, hej. Měli jsme flotilu zaoceánských lodí. Onassis měl 1 a my jsme jich měli asi 6. A co se stalo s Onassise? A co se stalo z nás? Z majitelů 6 zaoceánských lodí. Onassis měl 1. Nevím, kolik jich má dneska, ale když se z něj začal stávat ten miliardář, tak měl 1. My jich měli 5, 6. Hej? Jak jsme byli silní? Jak jsme byli světoví? Nejznámější, to říkám, záviděli Američani, nám záviděli linku OK. Jo, já nevím, jak se řekne. No tak proto jsme dopadli tak, jak jsme dopadli. Řekni mi anglicky, právě přistává linka OK. Anglicky, to je i to OK, to je OK, jo, jako OK, jo. A anglicky to bylo slyšet všude. OK, co je OK? No minule jsme se o tom bavili i s Honzou, jo, že to probereme, ještě jsme se na to nedívali. Jako v tom významu OK, to je OK. Jako, no to je jako, že to je dobře, OK, ty řekneš dobře, jo, dobře, vidíš? Je to dobrý, je to dobrý.
A dobrý. Kde je dneska ta značka OK? Kde je ta ochranná známka na tu značku? Jo? Ta zlatá, ten punc, kde to je? Letadla neexistují. Aerolinky neexistují. Představte si to. Jo? Nic neexistuje. No. 33 let po revoluci nejznámější aerolinky nejsou. Jo? Oni Panam nebo Panam, jo? Teďko taky, jak se obnovuje nějaká ta společnost Panam, jo? A tak dále. OK zaniklo. A tyhle ty sračky se jako znovu jako vyplouvají tyhle ty značky. Naše značka byla top. Když jste ve světě řekli Made in Čechoslovakia. To byl zvuk. Tak, ano, přesně tak, to byl zvuk. Vogoto, Poldy Kladno, Tatra, Lias. Přesně tak, určitě. Avia, Aviatik, Avia je co to je Avia? To je Avia, to je taky v tom anglickém, to znamená Air, ne? No dobrá, nebudu se. Aerovodochody. No tak může to být něco se vzduchem. Avia. Takže jo, helejte se. Jako přes vzduch nebo něco takového. Podívejte se, my jsme byli top a já si pamatuju toho plešatýho vyjednavače. Teličku. Si pamatuju toho Teličku, jak mluvil o nás jako o tom Československu, jak jsme malí a že musíme jako ještě 10 let makat, jo, a tak dále. Tenhle ten ekonom, jak nám říkal, že si utáhneme na 7 let opasky a doběhneme Německo. My jsme byli před Německem. To, že tam dělali šunty, který museli vyvážet pak sem k nám a my blbci jsme je ještě vozili z Německa. Prodávali jsme to na burze, na Letný, na Spartě se to prodávalo, Jezevčíky, Rakousko, tohle jsme od nich nakupovali šunty. Neskutečný. Jak jsme byli naivní, nevědomí. A to bylo právě to, když je vám těch 22, jo? A myslíte si, že se vám otevřel ten svět a padáte přímo tou šipkou do těch hoven, který nám sem přinesli. Kdo? Ty, co oblbujou teďko mladí, další, jo? Tyhle ty mladí, další, jo? Co oblbujou úplně stejnýma kecama, jako oblbovali nás. A když to víte, když máte ten Praga, jo? Praga V3S, když Hammer vymyslel H1, jo? V té Americe, jo? Hammer, víte, co to je, ne? Schwarzenegger, to auto vojenský, Hammer. Jasně, víme. Tak když zadali do jejího počítače, jaké vozidlo splňuje stejné podmínky, tak mu tam vyjelo Praga V3S a že je lepší Praga V3S. Protože Praga V3S měla větší prostupnost terénem a byla lehčí než Hammer. To jsou věci. Praga V3S. Neskutečný. Jo? Neskutečný. Všecko tady svým způsobem dovedli do toho krachu. A to, co jsme tady měli, jak se říká, vyprodukovaný, ty přebytky, které tady ležely, se dali těm, kteří byli, jak to řekli? No. Dali je těm, co byli kompetentní. Třeba takovému Babišovi, který byl kompetentní. Jo? A těm kompetentním Kellerům, Kellnerům, jo? A dalším, těm kompetentním, jo? A ještě k tomu těm mafiánům, kteří se museli postarat na Slovensku třeba o 250 mrtvých, jo? Šéfů, který třeba nebyli po vůli a tak dále. Stejně tak se ztráceli lidi tady, stejně tak to vraždili na Slovensku. Byl tady Klondike.
Udělali tady normálně horečku, zlatou horečku, protože tady jsme byli v srdci Evropy zlatý poklad. My jsme tady byli plná pokladnice nápadů. Jo? Projekty v Mladoboleslavské Škodovce, projekty v Plzeňské Škodovce, výroba těch zahnutých hřídelí, jsme vyráběli jako jediný na světě x zahnutých hřídelí, který byly obrovský, že to vezli na autech, na kamionech, aby to dovezli do stroje, který byl velký jak 3 baráky. Obrovský věci jsme tady dělali. Obrovský. A stačilo nám dovízt tu rudu do Košic a ve Košice se ta železná ruda změnila v ty ingoty, které putovaly sem k nám a tady se to obrábělo a prodávali jsme. My jsme za železnou rudu, kterou jsme koupili tunu třeba za 1000 korun, tak my jsme z té tuny železné rudy udělali 1 000 000. Protože jsme byli dovední, šikovní. A my jsme pořád dovední, šikovní. Byli jsme nejtvořivější společnost v srdci Evropy. Všude jsme to měli kousek. Vlakama, všude kousek. Jsme srdce Evropy, střed Evropy. To se nezapomíná. A ten se nestrácí. I dneska jsme top. Sice malinký, ale jsme top. Máme tady vždycky ten top něčeho. Jo? Ať je to v letadlech, ať je to v čemkoliv. Vždycky tady máme ten top podniček, který se může jenom rozrůstat. A jsme v té době, kdy jsme mohli chodit do práce na 4 hodiny denně. Dneska ty podniky jsou menší, tak aby jsme se tam všichni vystřídali. Tak na 4 hodiny denně. A za tu 4hodinovou práci 85 000 korun. Na hlavu i na děti, které jsou doma, do té práce ještě nechodí. To jsou ty podíly, které jsme tady měli a o který nás okradli. To jsou ty podíly, které tady byly na každý dítě, na každou hlavu v Československu. Proto jsme tady jako přeživší potomci. Neříkáme občané. Ne. Přeživší potomci národů Československa. Po svém tatínkovi, mamince, babičce a dědečkovi. A to doložíme každý. A ty, kteří tady napomáhali to rozkrádat, pořád mají tu šanci odejít a doznat se a odejít. Nic jim nehrozí. Takže abychom to můj míře tady zhrnuli. Takže my jsme tady řekli to, že tady je ten občanský průkaz jako ten volební lístek protože to je ta vnitřní hra. Pás je něco jiného, pás je takové to oprávnění k cestování, ale samozřejmě do jejich zákonů si dali to, že se můžete i tímhletím prokazovat. Ale je to jiný způsob, je to i na bázi takových těch mezikorporátních zařazení. Je tady i to, že to je viditelná část toho, že to je váš viditelný takový ten protest. Místo jít k volbám a hlasovat, což nemůžete doložit, je ta vědomá ztráta doložitelná. Tak, ano, tohle to je vlastně váš viditelný krok k tomu, že jim se takhle, že to takhle oznámíte. Na to navazuje, že vy to musíte vyhlásit. Že vy vyhlašujete, že odcházíte z této společnosti, která vás zklamala, už je to nenapravitelné a je to absolutní ztráta důvěry. Takže vy to vyhlásíte, tady máte, to je to, co jsme vám tady četli, máme to na Telegramu, na našich stránkách. Jo, ještě jednou dobro Attilo, že znám s tím takhle, že na tom si také pracoval. A to jsou ty takové určité kroky, že máte něco v ruce, máte to,
A můžete to tam samozřejmě i poslat, ale můžete to tam i dát, jo, na tu podatelnu, ale musíte to mít dvakrát, jo, abyste to měl orazítkované, že to je. Chopitelně, když to máte v červeném, tak ale ono nejlepší je to tou poštou. No. Taky, ale když tam máš to razítko, že to tam došlo, nebo že jsi to tam dones. Já jsem to vždycky chtěl tak, abych tadyhle jsem vám to přines, tady dejte razítko mně, tady si to vemte, mě to tadyhle napište, ale jako... Ale ano, ale zase, když je to ale může poštou, to jít tou poštou, ano. Ta tak pošta tam... tím, že jim to vlastně odešleš a tím, že oni to přijmou, tím je to... Tam jsou ty doručenky a tak dále, a tak dále. Tím je to vyřízené a vy máte něco v ruce a to je vlastně to naše, tady je to naše a poté se organizovat a spojovat a vzájemně si pomáhat a je to o tom samozřejmě počtu, že jo? A ty si říkal, kolik potřebujeme? Já bych to ještě. A to je jedna věc a mně to teďko přišlo, že vlastně i to, co jsme posílali do Hágu, To oznámení, které jsme posílali do Hágu, bylo opět ryze na našich kořenech. Ryze, jako tady, to bylo ryze to oznámení, že víme, že se tady stala ta vlastizrada, velezrada toho režimu, těch politických stran. My jsme tam neskákali šipku, my jsme se tam neregistrovali. Znovu vám říkáme, Děržava Čechoslovakia není nikde registrovaná. Hej? Ten, kdo to udělá, je vlastizrádce, protože Děržava Čechoslovakia nikdy nebyla registrovaná, není registrovaná a nedoprošujeme se, v Hágu jsme se ničeho nedoprošovali. Hej? Tak my jsme jim jenom oznámili, když oni nezakročí, my si uděláme pořádek sami. Hej? Není to žádná šipka, jako tadyhle Putinovi, nebo šipka tadyhle Trumpovi, jo, jak se to dělá, jo, šipkařit a tak dále. Žádná šipka. My jsme jim dali na vědomí, že víme, co se tady stalo a že mají 27 dní na to, aby to tady začali řešit, nebo si to vyřešíme sami. My jsme je o nic, my jsme se jich ničeho nedoprošovali. Jestli to víte, udělejte, jestli ne, uděláme sami. Žádná šipka, žádný závazky. Jo? A když se podíváte na to, jak tam naskákali šipku tyhle ty agendy živých, jo? A jak vám teďko říkají, že se nemusíte upisovat u té agendy, jenom stačí, když od soudu přinesete, že jste živí. Kde asi jste v tu chvíli? Kam asi míříte, jo? No. Tak já si myslím, že opravdu to takhle je dostačující. Status živého člověka to potřebuje už jenom, nevím, nedá se to říct kdo. My víme, že jsme... my víme, že jsme živí. Takže tady vlastně těmihle kroky, máme to i v 5 krocích tam popsané, že jo, máme to i na našich stránkách, je to i na Telegramu, je to popsané. Máte kontakty na Můj Míra, kdybyste cokoliv potřeboval, zodpovědět nějakou otázku a tak dále. A když během zítřka budete mít ty pomocné ruky, ale na Telegramu byly během víkendu ne, to ještě Petra nemůže, ale ale máme na Telegramu pomocné ruky, takže na Telegramu to myslím sdílela Linda, nebo jste to tam sdíleli na Telegramu. Jo, určitě i Petrovi Polánkovi se bude opravovat ten e-mail a tak dále. Všechny ty věci máte, takže můžete klidně zavolat i nám, můžete zavolat komukoliv, protože pomocné ruky tady jsou právě proto, aby vám v tom místě byli schopni pomoci. No, ale já jsem chtěla říct jenom Můj Míre, jak jsi říkal, jako jak dál, takže to jsou tyhle ty nejdůležitější věci, protože vy něco máte v ruce, vy jste to vyhlásili. Další podrobnosti vám řekneme opravdu v těch Olbramovicích a v jaké fázi teď, na čem bychom měli pracovat. Ano, právě na tom organizování se, vylepování, jak jsi říkal, spolupráce,
vlastně i to državý Brno mělo toho 17. To jejich takové pravidelné setkání. Tam už se to krásně ukazuje, i třeba Hodonín, Brno, tam se krásně ukazuje, že se scházejí se i ve Frýdku Mísku, třeba i v Ostravě. Ano, v Plzni se taky scházejí. V Plzni taky. František teď měl takovou výluku, protože samozřejmě byl na nemocenské, tak ano, chápeme. Ale jsou ty državí, kde se pravidelně scházíte. Takže to je to nejdůležitější, abyste se viděli, abyste si z očí v oči tohleto všechno řekli, abyste si tam navzájem prostě pomáhali. To je to nejvíc, protože tam jste nejsilnější. Tam, kde žijete, tam jste nejsilnější. No a samozřejmě, až bude ta síla v těch obcích, v těch vsích, v těch městech, tak potom už to bude, přátelé, úplně něčím jiným. Už můžeme podnikat další kroky. No, do této chvíle... Činit, ano. Jo. Dobroti za upozornění, takže konat, činit další kroky. Do té doby vystupujeme, tady ukončujeme, pomáháme si, organizujeme, vylepujeme, snažíme se to dávat i třeba na auta. Ano, teď bylo vlastně i ty magnetické to vlastně taky državý Brno, vymyslelo i državý Frýdek Místek. Ano, označovat, dávat těm člověkům na vědomí, je to tady. My, kdybychom měli samozřejmě ty jiné možnosti a tak dále, tak jsme taky někde v těch ulicích, kdyby cokoliv bylo, i České Budějovice, Državy tady vzniká, sláva vám, takže rádi přijedeme. Tábor, přesně tak, jo, takže tam jste nejsilnější, takže tam podávejte to vědomí těm lidem. A takhle to vlastně vzniká. Takhle to všechno vzniká. A kolik jsi říkal, že těch procent potřebujeme? Tichá voda, jsme ta tichá voda. Kolik potřebujeme těch procent? Já bych řekl, 10% stačí. Tady u nás. Jo? To znamená, jestliže je tady 10 milionů, takže 150 000. 150 000, 10, 100, 150 000 a je nás víc než těch členů politických stran a politických hnutí. V tu chvíli je nás víc. Hej? A ta síla té mysli roste. Jo? Jsou lidi, kteří nás třeba v životě neviděli a najednou vědí, že tady je država Čechoslovakia. Jo? Že se to dostává přes jiné lidi od jinut, že ty lidi najednou zjišťují, teď jako já vím, tady država. Jo, to... Jasně, určitě. Takže tak se to ukazuje a rýsuje. Tak a já jsem chtěla ještě jenom říct, Mojmíre tady poukázat, protože je to, jako, abych to řekla, vesmírně důležitý. Vesmírně důležitý, protože my jsme dali i tu svobodnou vůli, jeme vyhlášení, jak jsme říkali, na všechny se těšíme i do těch Olbramovic. Olbramovice se konají 4., 5., 6. července. V sobotu od 1 hodiny bude ta oficiální besídka, kde si budeme říkat tyhle ty další jiné vědomí, budeme to rozšířené vědomí, budou se tam pouštět ty další videa, ukazovat se fotky z toho kolíčkování, ale článek 20. Nikdo nesmí být nucen, aby byl členem nějakého sdružení, takže jakéhokoliv sdružení. Všeobecná deklarace lidských práv a svobod psala se ještě v roce 1948, kde ještě ten člověk byl od roku 1950, to jde s námi. A ten parazit to ukazuje taky. No? To, co my ukazujeme,
tak ten parazit se k tomu přibližuje. Ano, můj Míre, ale chci ti říct, že ano, když ukazujou, ale oni zase ukazují na jiné články. Samozřejmě, to je přesně Oni ono. právě ukazují, já ti hned řeknu ten rozdíl právě. Tak. Třeba ti dám příklad. Jo? Na článek 6. My poukazujeme na článek 2, jelikož tam je to jiné než politické smýšlení. Oni taky jako ukazují, myslím, článek 2, ne? Nevím, ještě jsem to neviděla, ale je to možný, nevím, jestli si s tím všiml. Článek 4, samozřejmě, že všechny formy otroctví a obchodu s otroky jsou zakázány. To oni ukazujou. A jo, ale oni vlastně v podstatě podle jejich zákonů se nic takového neděje. Ale na co poukazují je článek 6 a to je právě, to každý má právo na to, aby byla všude uznávána jeho právní osobnost. Vidíte? A to jsme dneska právě rozebrali. To jsme vám chtěli říct. Ty paradoxy té doby a těch slovíčkaření a těch kouzel a těch čar a toho zaklínání je to, když řeknete na jedné straně, že tady je osoba a že to je otrok, tak nemůžete v té druhé řadě se nějak bojovat o to, aby byla uznávána vaše právní osobnost. Za prvé právo a za druhé osobnost. Takže to jsou ty protiřečení. Pak řekneme, ano, tady je osoba, fyzická osoba, právnická osoba, to je otrok, jo? Na té jedné straně. Právnická osoba je ale vlastně... na té a my nechceme NVO, tak. ale my si chceme osvobodit skrze UCC a další tyhle ty věci, OPPT, nebo nějakou, ten Postmaster General, a nebo nějakými jinými cizáckými věcmi. My s váma neobchodujeme. Takže to je vlastně taky protiřečení. My s váma nechceme obchodovat, my s váma neobchodujeme, my s váma nemáme smlouvu, ale budeme vám dávat podle obchodního práva pokuty, budeme podle obchodního práva od vás žádat odškodnění a tak dále a tak dále. My s váma jako s obchodníky nemáme nic společného, ale využíváme obchodního práva. To je krásné, to je paráda. Takže to byl ten rozdíl, co jsme vám chtěli vysvětlit. Zdálo se nám to důležité, aby jsme to všichni samozřejmě věděli. Naše kroky znáte, víte, a je to jenom na nás všech. Teď je to jenom o práci na nás všech, takže o naší práci pro národy Československa. Pro ten celek, ano. Ty národy. Teď je to o tom, neptejte se, co država udělá pro vás, hej, Čechoslovakia, ale ptejte se, co vy můžete udělat pro državu Čechoslovakia a národy Československa. Hej, v rámci svých možností, přesně tak. Každý činí v rámci svých možností a ryze amatérsky. To je to nejlepší. Protože ten amatér to dělá z té lásky. Profík to dělá za prachy. Jo? To byl vždycky ten rozdíl, který my jsme přinášeli kamkoliv jsme přišli, protože jsme byli ryzí amatéři. A to je to, že to děláte, protože vás to baví. Ne, že za to chcete ty prachy, vstupenky, a tak dále, ale protože vás to baví. Přesně tak. A to, že peníze nemají žádnou hodnotu a jak je to dneska s těma penězma, to už já si myslím, že my víme, že tady nejsou žádné peníze a víme, že tady ani banky nepůjčují peníze a tak dále a tak dále. Takže tohle jsou věci, které nás nějak nezajímají. Ale nerozsekáte to, protože pořád jste tam vázaný těmi majetky a tak dále a tak dále. To je znovu vám říkáme, jestliže tady chceme vyvázat majetky, jestliže se tady chtějí tyhle ty věci ochránit, ty děti a tak dále, pak država Čechoslovakia musí převzít tu veřejnou správu. Hej? Ty registry, státní registry a všechny tyhle ty věci a anulovat všechno, co tady se událo od 1.1.90, od 1.11., od 1. listopadu 91. A my jsme přesvědčeni, že se budeme rozšiřovat ve velkém, že se budeme rozšiřovat a že se k nám budete přidávat a že tu myšlenku budeme dál zdokonalovat.
na všem se dá pracovat, že můžeme to. A že nás není slyšet, jako že nejsme někde na těch náměstích a tak dále. Dobrá, nejsme hluční, ale jak se říká, tichá voda břehy mele. A pak přijde takovýto překvapení, že když Hanička s Jindrou dojeli na setkání 17. takže už tam čekali lidi, kteří tam byli poprvé, že už na vás čekali, aniž byste je znali a tak dále. Takže to jsou ty pocity, to je to překvapení a to je to. A o tom to je. No. Přesně tak. No a já jsem ale měla ještě připravené tady, ale můžeme to, můj Míre, nechat až na tu středu. Hej. Jo. Já jsem měla pro vás připravený rozbor právě té lubosti. Jenom řeknu té. Ne, já jsem to řekla už včera, takže to není žádné tajemství. Já jsem říkala, že mám ten rozbor té lubosti, už jsem to včera říkala. Jo, určitě. Teď si budeme nevěřit, nebo? Jo, tak jasně, jo. Takže to necháme, můžeme to udělat někdy jindy, nebo necháme to na tu středu. Mám to tady, takže tam to tak nějak jako více si myslím takhle do té Boukovice zapadne. Ale v každém případě se vám to bude moc líbit. Takže jo, jestli tady nejsou žádné, koukneme, nejsou tady žádné. Je to tady Hugo Boss oblékal Wehrmacht, přesně tak. Jo, přesně tak. Jo. A to, že to máme v srdci, že máme ty, jak se říká, zlatý český ručičky a tak dále, to je nejvíc. Čechoslovakia, obnovení naší značky, naší světovosti. A to ne, že budeme ukazovat, jak se říkalo, že tady byl ten jezuitský učitel Jan Amos Komenský jako učitel národu, Jan Amos Komenský, jo, jezuitský učitel, jezuitské školy komenského typu, hej, tak my ukážeme celému světu, že tady je ten národní pohyb. A já už bych to řekl také, že to jsou národní pohyby mimo ně. Na celém světě dojde k národním pohybům mimo režimy politických stran a politických hnutí. To jsi řekl krásně. My jsme ty, který jim to první tady zboříme, to domino. Celosvětové domino. Tak. Takže přejeme vám všem. Určitě, takže mějte krásný večer. Dobro vám, bylo to s vámi moc hezký tady a vidíme se ve středu. No s tebou třeba někdy ještě. Zaznělky, to krásné znělky. Všem. Sláva rodu. Sláva rodu a pro naše potomky a za naše předky.